Veřejný. Veřejný. Zařízení. Zařízení. Tvořit. Tvořit. Střední. Střední. Vytvořit. Vytvořit. Přijet. Přijet. Připadat. Připadat. Přinést. Přinést. Prostředek. Prostředek. Příběh. Příběh. Řidič. Řidič. Představa. Představa. Přát. Přát. Zemřít. Zemřít. Zvíře. Zvíře. Příjemný. Příjemný. Přijmout. Přijmout. Řeka. Řeka. Třída. Třída. Příklad. Příklad. Přestat. Přestat. Kancelář. Kancelář. Vnitřní. Vnitřní. Předseda. Předseda. Moře. Moře. Otevřený. Otevřený. Předtím. Předtím. Přístup. Přístup. Příležitost. Příležitost. Příprava. Příprava. Řešit. Řešit. Přesvědčit. Přesvědčit. Předmět. Předmět. Připomínat. Připomínat. Přicházet. Přicházet. Přidat. Přidat. Příroda. Příroda. Předpokládat. Předpokládat. Řeč. Řeč. Hovořit. Hovořit. Pořádek. Pořádek. Příjem. Příjem. Veřejnost. Veřejnost. Přestože. Přestože. Přímý. Přímý. Řídit. Řídit. Přiznat. Přiznat.